dnešním díle podcastu Do armády uslyšíte. Od první roku 2020 fungujeme jako prapor s naším názvem, s naší stálou dislokací, která je v Rakovníku. Naším hlavním úkolem je zabezpečit tzv. Host Nation Support a ARSOM. Zabezpečovali jsme několik národů. Byly to samozřejmě Spojené státy, byli to Francouzi, byli to Němci, byli to Holanděné, byli to Slováci. Náborový podcast Armády České republiky do armády. Dobrý den, vážení posluchači. Dnes vítám ve studiu podplukovníka Tomáše Gubáše, velitele praporu podpory nasaditelných sil v Rakovníku. Dobrý den. Dobrý den. Pane podplukovníku, dnešní podcast je o vašem praporu. Můžu vás poprosit, jestli byste představil jak sebe, tak i vaši jednotku? Tak u mě to bude celkem rychlé. Jak jste řekl, jsem velitel PRAPORU. Začal jsem kariéru jako voják základní služby, kdy jsem se postupně přes rotmistrovské, praporčické a důstojnické funkce dostal až na dnešní pozici. Náš PRAPOR jako takový samozřejmě představím i v dalších bodech, při dalších otázkách, protože ty úkoly jsou trošku rozsáhlejší, ale naším hlavním úkolem je zabezpečit tzv. Host Nation Support a Arsum. Jak dlouho existuje váš prapor? Dá se říct, od prvního 1. roku 2020 fungujeme jako prapor s naším názvem, s naší stálou dislokací, která je v Rakovníku. To znamená, nefungujeme už dlouhodobě. Nemáme to zázemí tak, jak je zvykem u ostatních útvorů, u ostatních praporů a pluků, a chvilku nám trvá, nebo ještě nějakou dobu bude trvat, než dostáváme plných operačních schopností, čehož bychom měli být schopni k první, první roku 2025. Takže váš prapor vlastně vznikl opravdu speciálně pro kooperaci a koordinaci sil Severoatlantické aliance. Je to logistická podpora pro jednotky no, sil, uh, sil aliance. A v případě nemusí to být jenom síly aliance, ale zároveň to můžou být jednotky OSN, jednotky EU. Nejedná se jenom o prapor, který by byl čistě nezaložen na alianční bázi. Jaké úkoly konkrétně tedy PRAPOR plní? Naše úkoly jsou, jak jsem řekl, Host Nation Support a ARSOM. Abych vám vysvětlil, tak Host Nation Support je vlastně podpora, logistická podpora. To znamená, my musíme být schopní vybudovat zázemí pro jednotky, které jezdí nebo se přesouvají přes našou zemí nějakým způsobem potřebují být zabezpečeny. My musíme být schopni zabezpečit ubytování, zabezpečit jim hygienu, zabezpečit jim stravování a zabezpečit jim parkování, po případě dotankování vozidel a nějaké drobnější opravy. Je-li vyžádáno. Když se nestaráte o spojenecké jednotky na našem území, zahálíte Rozhodně ne, protože, jak jsem řekl, vznikli jsme k první první roku 2020. To znamená, naším úkolem je připravit jak infrastrukturu v kasárnách, to znamená vybudovat zázemí pro vojáky, my ho částečně už máme vybudováno, ale čekáme už na nějaké investiční programy. Zároveň dostáváme novou techniku, jakmile nám přijdou noví vojáci, tak naši noví vojáci musí být vycvičeni, to znamená nejenom, že projdou základním kurzem ve Vyškově, na vojenské akademii, ale my je musíme poslat i do odborných kurzů a kvalifikačních kurzů. Jakým způsobem cvičíte, jakým způsobem se dostáváte do praxe? Ten výcvik je samozřejmě je trošku rozdílný oproti útvarům, které už fungují dlouhodobě. Jak, jak jsem řekl, my jsme nový útvar máme celkem mladé vojáky a vojákyně, kteří k nám nastoupili, ať už z civilu, nebo po případě i z jiných útvarů, nebo i se rekrutovali z aktivních záloh. To znamená, my musíme nejdřív sladit vlastně družstva, čety, rotu a následně přejít na sladění v rámci, respektive výcvik v rámci praporu a směrem potom k těm partnerům. Takže pro nás je to trochu dlouhodobější proces. Jakou skladbu má družstvo rota? Co všechno si pod tím máme představit? My nejsme bojový prapor, to znamená, my máme logistické odbornosti. Naše jednotlivé roty jsou samozřejmě rozděleny tak, že my máme rotu velitelskou, která zabezpečuje štáb, pak máme rotu logistiky, která logisticky zabezpečuje prapor, a pak máme první a druhou třetí rotu podpory, a to jsou ty klíčové roty, a tím nechci samozřejmě snižovat význam ostatních rot, ale to jsou klíčové roty, které plní ten úkol buď host nation support, CSC nebo SA. Plus máme další prvky v rámci našeho praporu, jako je praporní uvaziště, které se nám stará o zdravotní zabezpečení a zároveň máme ještě prvek posádkové podpoři, což jsou příslušníci a příslušnice našeho útvaru, kteří se zase starají o posádku. Máme několik odborností v rámci sobě, to znamená nejenom tu logistickou, ale máme tam i ženisty, máme tam i chemiky, máme tam i spojaře, máme tam i naše zdravotáky všechno to do sebe musí na, na, sebe navazovat a všechno to do sebe musí zapadat. Existují i v jiných zemích nějaké podobné útvary? Existují. Je pravdou, že ARSOM útvarů není za stolik, že v rámci aliančních struktur my teď už se spolupracujeme třeba s německým útvarem, což je 163. Arson batalion, který je dislokovaný v Delmenhorstu, který má obnovné úkoly, jako máme my. Vím, že další jednotky existují v Holandsku, částečně Arsom jednotky existují i v Norsku. Jaký je rozdíl mezi naší a německou jednotkou například ve vybavenosti nebo ve zkušenostech? Jsou tam samozřejmě rozdíly, protože oni používají rozdílnou techniku. Myslím tím, co se týče výrobce, my používáme českou provenienci, máme většinou Tatry, to znamená, naše, naše vozidla jsou na Tatry, když to oni samozřejmě používají jiná vozidla a tak dále. Ale v globálu se dá říct, že jestliže my budeme doplněni materiálem, do toho roku 2024 25 na to, aby jsme byli schopni plnit operační úkol, tak naše technika a německá technika by měla být srovnatelná. A 163. prapor nemá za úkol udělat host nation support, to znamená domácí podporu aliančním jednotkám, ale oni jsou deklarováni a samozřejmě plánováni pro úkoly v rámci nasezní aliance. To znamená mimo hranice Německa. Takže se dá říct, že je to jednotka určená pro zahraniční mise? Je to jednotka, která primárně je určena pro zabezpečení aliančních úkolů v rámci nasezení při operacích Dá se říct mimo území Německé spolkové republiky. Jedná se třeba o cvičení nebo i vyloženě o nějaké... Ne, ne Samozřejmě cvičení je jenom jedna věc. Cvičení je pro nás e, úkol, který musíme zvládnout a dosahujeme tím určité schopnosti. Tím vlastně trénujeme. Ale vlastní nasazení a vlastní operace to už nemá ze cvičení nic společného. Takže například, když naše letectvo plnilo misi například v pobaltských státech, tak dá se říct, že tam fungovala tato německá jednotka, potažmo i vaše? Ne, ne, takhle bych to úplně negeneralizoval, protože jestliže plnila misi po baltských státech, tak tam byly na stacionárních zařízeních. To znamená, měli svoje letiště, měli nějaké zázemí, které je stacionární. Když to obě tyto jednotky, respektive ARSOM jednotky, nevyužívají pouze stacionární zařízení, to znamená kasárna a různé objekty, které můžou ke své činnosti využívat, ale mohou, samozřejmě je to výhoda, ale musí být schopni udělat to i v polních podmínkách. To znamená, stany, různé zázemí pro dílny, různé kontejnery, kontejnerové systémy. Takže jde o to, že to je skutečně záležitost nějakého transferu a vybudování toho nějaké, nějaké základny ano, v improvizovaných podmínkách. V improvizovaných toho. podmínkách, tak aby jsme byli být, mohli být samostatní, bez toho, aniž bychom měli přívod vody, aby jsme měli přívod energií, To všechno musíme být schopni zvládnout z našich vlastních zdrojů a s našimi vlastními prostředky. Zmínili jsme vaši spolupráci se 163. logistik batalionem Bundeswehru. Můžete nějakým způsobem popsat, specifikovat vaši spolupráci? Takže naše spolupráce, jak jsem řekl, je z mého pohledu velmi úspěšná. My jsme už vlastně byli schopni participovat a implementovat některé naše prvky, některé naše vojáky, aby participovali na cvičeních jak v Německu, tak samozřejmě jsme pozvali i naše kolegy, aby se zúčastnili našeho cvičení v našich podmínkách a na našich výcvikových prostorech. A v neposlední řadě jsme si porovnávali i samozřejmě naší a jejich výbavu. Protože to je vždy určitá motivace, protože některé prvky, které oni mají ve své výbavě, popřípadně nějaké technologie a my je nemáme a mohli by se nám hodit. Samozřejmě i pro nás potom cílem tyto prvky si obstarat. Dále měli možnost naši vojáci projít celým iPodem, To je Airport of Debarkation. To znamená, jakým způsobem se přesouvá jednotka, jestliže je přesouvána letecky, z jednoho místa do druhého, co následuje, jakmile dojde k přistání letadla a vlastně jakým způsobem je postaráno o tu jednotku, která se tím letadlem přesouvala. A následně jsme pozvali i naše kolegy, když jsme měli komplexní polní výcvik na Doupově, tak aby se oni přijeli podívat, co znamená výcvik našeho praporu. K jak velké vzájemné inspiraci dochází. Jakým způsobem se inspirují zahraniční partneři nebo i vy, co se týče třeba konkrétních rozdílností? Musíte vědět, jaký úkol plníte. Jo, samozřejmě nejsme schopni konkurovat s některým praporům, které, které, už fungují několik desítek let. Ale jako nové prapory my si můžeme dávat samozřejmě poznatky. V čem je problém? V čem, jaký který materiál vyhovuje pro ten daný úkol? To znamená, my se ptáme jak německé strany, ale i ostatních kolegů, čím jsou vybaveni. Jestli v tom je nějaký problém. Jestli například, když si koupí centrálu tohoto a tohoto typu, jestli ta centrála bude fungovat i v zimní podmínkách, nebo jestli jim ta centrála funguje i v podmínkách, kdy například musí vyměnit náplně. Takže tato spolupráce se zdá jako oboustraně výhodná. Samozřejmě, ta spolupráce je enormně výhodná pro obě strany, protože nově vzniklé útvary jsou schopní si samozřejmě pomoci a hlavně do budoucna jsou schopní spolu koordinovat a kooperovat. Zmínil jste, že ten německý logistik batalion je zřízen pro podporu zahraničních misí. Ano. Co se týče zahraničních misí, budou se týkat i vašeho praporu? Tak našeho praporu už se týkají. My už vysíláme vojáky to misí, ať už to byly mise v Itálii, v Lotyšsku, ve Slovensku a v Litvě. Nechci konkretizovat samozřejmě čísla, ale snažíme se, aby i naši vojáci, a je to jedno, na jakých funkcích v podstatě jsou na našem praporu zařazeni, získávali zkušenosti mezinárodní. Do armády. Podcast Armády České republiky. Vraťme se ze zahraničí zpátky do České republiky. Jakou technikou disponuje? váš prapor? Zmínil jste, že jde o domácí provenienci. Velká část nebo největší část je samozřejmě domácí provenience. Je to samozřejmě firma Tatra, která dodává vozidla Tatra 815 7 Forces. Dále Tatra 815, Tatra 810. Máme multilifty, což, což jsou, vozidla na podvozcích, na podvozcích Tatry, která převáží kontejnery. A v neposlední řadě v minulém roce jsme byli jsme byli doplněni vozidly Toyota Hilux. Samozřejmě máme i další speciální techniku. Máme i kontejnerový program v rámci armády. To znamená, my v našich kontejnerech nejenom převážíme materiál, ale máme například kontejnery, které jsou schopní fungovat jako výdej na PAM. To znamená se zásobníkem, s klasickým čerpadlem nebo několika čerpadly. Zároveň máme i kontejnery, kde jsme schopni skladovat a chladit Potraviny, máme kontejnery pro naše polní kuchyně a plus jsou v armádě zavedeny i kontejnery třeba pro očistu a hygienu. Máme i spojovací vozidla. Budeme doplněni i ženiní technikou, protože vybudovat kemp neznamená jenom to, že postavíme stany, ale musíme být schopní si například připravit terén, protože není možné samozřejmě stavět stany nebo stanový tábor o větší ploše na místech, která nebudou k tomu přizpůsobena. Z toho vyplývá, že váš útvar se tedy skutečně modernizuje což je určitě pozitivní sdělení. Nicméně, co považujete za největší dosavadní úspěch existence vašeho praporu? Jestli se můžu mluvit o dvou aspektech, to znamená nebo dvou rovinách. První je to, čeho jsme dosáhli jako vojáci, to znamená té naší odbornosti, kdy jsme v roce 2021 v rámci našeho cvičení John Effort byli schopni deklarovat, Získání IOC, což jsou Initial Operational Capabilities, to jsou v podstatě počáteční operační schopnosti kdy jsme byli schopni s určitým omezením v podstatě deklarovat našemu nadřízenému. Druhá rovina je to, že jsme vznikli jako útvar, že už jsme schopni jako útvar fungovat a že jsme schopni jako útvar si myslím plnit úkoly a táhnout za jeden pro vás. Ono to je jako, zní to jako fráze, ale je to velmi důležitá věc, zvláště u nově vzniklého praporu, tak aby ta jednotka spolužila, aby ta jednotka si uvědomila, že spolu strávíme mnohem víc času než s vlastními rodinami v mnoha ohledech zní to krutě, ale je to tak, a že ta jednotka musí být schopná fungovat i v dlouhodobějším horizontu. A samozřejmě i ta mezinárodní spolupráce, což je spolupráce s 163. praporem, kdy my jsme schopni v podstatě nabídnout své služby a nabídnout své schopnosti našim aliačním partnerům, což budeme i deklarovat v letošním roce, kdy v březnu chystáme velké společné cvičení na území Německa, kdy se část našeho útvaru se přesune do Německa a budeme poskytovat služby, které jsem vám už předtím zmínil pro naše koleční partnery, myslím tím teď německou stranu. Co se týče personálního obsazení, jak velký je prapor, co se týče lidských zdrojů? Co se týče lidských zdrojů, tak plánováno máme přes 600 osob. V nynější době máme 300. O jaké pozice ve vašem praporu je největší zájem? Můžou si vybírat zájemci? Samozřejmě, že si můžou vybírat, ale záleží na tom, jaké mají vzdělání nebo jaké mají svoje priority. V této chvíli samozřejmě my poskytujeme pozice, které máme volné, které jsou volné k rekrutaci, a jsou to pozice, dá se říct, od nižších důstojníků až po svobodníky ať už je to řidič skupiny B nebo řidič skupiny C plus řidič skupiny C plus E, máme tam skladníky, máme tam kuchaře, máme tam vojáky žených odborností, máme tam vojáky, kteří zabezpečují logistickou podporu našeho útvaru po případě opravy, to znamená, máme tam mechaniky, ať už se týká opraváře kolové techniky, opraváře elektro. Na jakých pozicích vás nejvíc tlačí bota? Nejvíc tlačí bota, a to je, myslím, všeobecně i v rámci armády, jsou to řidiči, jsou to specialisté, ať jsou to třeba spojaři nebo IT specialisté. Pane podplukovníku, jak cvičíte vojáky, nováčky, kteří k vám nastupují do vašeho praporu v rámci těch specializací, které potřebujete? Tak nováčky, kteří tam nastoupí, už v podstatě mají základní vojenskou přípravu za sebou, to znamená, že nám přijdou z Vyškova a už přijdou na určitou hodnost, na určitou pozici. Jestliže mají nějaké kurzy odborné a není potřeba je cvičit, dá se říct, od nuly, co se týče jejich odbornosti, tak můžeme na tom navazovat s tím, že. V rámci celé armády existuje plánovací činnost. Ta plánovací činnost se týká i vzdělávacích aktivit, a v rámci vzdělávacích aktivit my samozřejmě vyžadujeme ty vzdělávací kurzy, ať už jsou to kariérní nebo ať už jsou to kurzy nějaké specializované odborné. My do těch kurzů zařazujeme a na základě toho oni vlastně tu svoji specializici buď prohlubují, anebo ji získávají nově. Bavili jsme se o tom, že vaše technika má spoustu variant. Umím si představit, že to je velice atraktivní záležitost pro veřejnost. Může spatřit zblízka vaši techniku, pořádáte nějaké dny otevřených dveří nebo nějaké předváděčky? Úplně bych to nenazval dny otevřených dveří, ale samozřejmě my se snažíme v našem regionu náš prapor a nejenom v našem regionu propagovat, protože si myslím, že je to jedna z důležitých věcí, tak aby ten prapor žil s tím regionem. To znamená, snažili jsme se pro naše nejmenší spoluobčany uspořádat dětský den všechny ročníky těch dětí, tak jsme se zaměřili na základní školy, kde tam přišlo přes 600 dětí a participovali jsme na tom samozřejmě s kolegy z policie České republiky, hasičským záchranným sborem, vězenskou službou, městskou policií, tak, abychom neprezentovali jenom my sebe, ale složky, ozbrojené složky, po případě kolegy, kteří vlastně jsou v uniformách a byli jsme schopni se prezentovat. To znamená, to je první možnost, kdy měli možnost tu armádu vidět. Následně děláme i další akce, další akce například pro střední školy, s tím, abychom oslovili střední školy, protože pro nás samozřejmě absolventi a studenti střední školy a učili jsou potenciální příslušníci našeho útvaru a pořádali jsme akci, kdy jsme pozvali ze středního odborného učiliště z Rakovníka kuchaře, tak aby si vyzkoušeli, jaké to je vařit v pohodlných podmínkách v naší technice s našimi kuchaři a připravili jídlo pro svoje kolegy. To znamená, si myslím, že oni, protože čekali samozřejmě jinou techniku a poprvé se zjistili, že my vlastně vaříme v kontejnerech, že vlastně máme nerezovou techniku, že máme nerezové zázemí, nerezové vybavení v rámci kontejneru, v rámci kuchyň a že je to srovnatelné s kuchyní, i když je to trošku snícených podmínkách, kterou vlastně jsou schopni najít už v nějaké dnešní nové moderní restauraci. A zároveň jsme ještě uspořádali další akci, což byla akce Staňce příslušníkem praporu na 24 hodin, kdy střední školy a učiliště měli možnost vyslat svůj tým a oni strávili 24 hodin s námi. 24 hodin s příslušníky praporu, 24 hodin v kůži vojáka. My jsme je vybavili uniformou, my jsme jim dali takzvané maskáče, my jsme je nechali postavit si svoje zázemí, stany, všechny věci, tak aby si zjistili, co to vlastně obnáší. My jsme jim připravili program, jaké úkoly a jak kde a jak co budou plnit v nějakých časových normách oni samozřejmě dostali od nás i zázemí, co týče jídla, co se týče hygieny a všechny těchto věcí, tak aby si udělali obrázek o tom, že armáda už dneska rozhodně se posunula. Jak velkou odezvu jste měli u těchto středoškoláků? Já si myslím, že zaprvé máme naše facebookové stránky, Instagram a kde jsme potom mohli vidět i ty komentáře těch vlastních, těch vlastních lidí, kteří se toho zúčastnili, ale i těch, kteří se toho nezúčastnili, ať už z jakýkoliv důvodu nebo po případě nebyli vybráni do těch týmů, a myslím si, že ve skrze pozitivní. Myslím si, že to byly jedny z těch článků nebo jedny z těch článků v těch našich, v našich médiích, jako jsou Facebook a Instagram, kdy jsme měli velkou sledovanost a myslím si, že i v rámci těch škol a i od pedagogických pracovníků to bylo velmi kvitováno a myslím si, že v tom budeme pokračovat. Nebo já jsem, my už to máme naplánováno pro letošní rok a doufám, že se to stane tradicí. Pane podplukovníku, já jsem si teď vzpomněl na takovou věc, když jsem se vracel během podzimu pozdě večer z práce, tak jsem na magistrále narazil na konvoj francouzské vojenské techniky. Zajišťoval váš prapor tento přesun? Já zapravo nevím, kdy jste, kdy jste ji viděl, jestli to je opravdu ta technika, kterou my jsme zabezpečovali, ale zabezpečovali jsme, nebudu teď jmenovat, jestli to byly francouzská technika nebo jaká, ale můžu ubezpečit naše posluchače, v podstatě všechny, že my zabezpečujeme nejenom v rámci jednoho, jednoho národa, ale zabezpečovali jsme několik národů. Jo. Byla to samozřejmě Spojené státy, byla to, byli to Francouzi, byli to Němci, byli to Holanděné, byli to Slováci. Je to, je to opravdu průřez, dá se říct, států, které s námi, s námi nějakým způsobem sousedí, po případě přes nás se přesouvají k plnění dalšího úkolu nebo na cvičení. Ale nejsem schop, vám samozřejmě schopen říct, jestli ta kolona, kterou vy jste viděl na magistrále, byla zrovna ta, kterou my jsme zabezpečovali, protože ne všechny, ne všechny přesouvající se vojenské kolody vyžadují právě ten Vaši asistenci. Zapot, přesně tak. Pane podplukovníku, co musí zájemci o službu u vás splňovat? Jaké jsou na ně kladeny požadavky? Jsou nějakým způsobem speciální? Já si myslím, že nejsou nějaké speciální požadavky. Já si myslím, že hlavní je zdravotní stav, Což ale je v dnešní době problém, protože mladá generace v dnešní době je na tom fyzicky trošku jinak, než třeba já si pamatuju ze svých mladých časů, kdy naše generace nastupovala do armády. Prvotní je zdravotní stav, to znamená voják a vojákyně, kteří nastoupí, by měli být fyzicky a zdravotně tak v pořádku, aby byli schopni plnit úkol za všech podmínek. Další věc je určitý stupeň vzdělání, to znamená minimálně musí být vyučen, s výučním listem, a máme u nás i spoustu středoškoláků a samozřejmě na důstojnických pozicích máme i vysokoškoláky. Proč by měli mít zájemci o službu v armádě České republiky zájem o službu zrovna ve vašem útvaru? Já si myslím, že náš útvar má určitá specifika, ale zároveň má jim nabízí úplně možnosti, které ne všechny útvary mají. My jsme sice logistický prapor, ale zároveň jak jsem řekl, jsme měli být nasaditelní, to znamená i v rámci operací, i v zahraničí. To znamená, my budeme vždy spolupracovat s aliančními partnery. To znamená, pro naše vojáky, pro naše příslušníky, je to určitý faktor, který jim může hrát velkou roli s tím, že se zdokonalí, a nezdokonalí se jenom odborně, což se předpokládá, ale zdokonalí se i jazykově. A ta jazyková připravenost v dnešní době a v dnešní armádě je jedním z základních kamenů, jak nejenom pro velitele, ale už dneska i pro vojáky na základních funkcích. To znamená, ty vojáci tu možnost mají. Druhá věc je, že náš prapor v podstatě je doplňován v nynější době novou technikou. A zároveň se nám modernizuje infrastruktura. To znamená, že v průběhu dalších dvou, tří, čtyř, pěti let bychom měli být schopní... Mít už kasádna připravená, dá se říct, na standardy 21. století a standardy NATO. Vážení posluchači, hostem dnešního podcastu byl podplukovník Tomáš Gubáš, velitel Praporu podpory nasaditelných sil v Rakovníku. Děkujeme a nashledanou. Taky děkuji a schranu. Do armády. Podcast o náboru do ozbrojených sil České republiky.